Kolik čekáte, že skutečně odejde lékařů do zahraničí, jak tím hrozí? To je bolestné téma, nešťastné téma, protože odboráři, zejména tedy lékařský odborový klub, začal s tou akcí ještě předtím, než přišla tahle ta vláda, počítal, že se to vyvine úplně jinak a teďka nějak není cesty zpět a vláda přitom nemá peníze, které by dala do platů, které oni chtějí, znamená to minimálně 1 až 3 miliardy a ty opravdu letos nemáme, tak nám zbývá jenom to chovat se k těm lékařům slušně, říkat jim, že vláda dělá ty a ty kroky, kterými chce připravit během roku, aby ten systém začal být trošku kultivovanější, slušnější, aby bylo na platy a pak snad jich tolik neodejde. Je to na úrovni jako opravdu odhadů, ale myslím si, že tolik, aby se z 16 000 nemocničních lékařů ztratila čtvrtina, tak tolik, že jich neodejde. A má ministerstvo nějaký odhad, kolik tedy čeká, že jich skutečně odejde, ať už budou mít příležitost, anebo budou sami chtít? Já si myslím, že těch lidí, kteří reálně mohou odejít do zahraničí a kteří tam najdou své místo a budou schopni obsadit místa, na která jsou podmínky dost přísné, že ti lékaři musí zvládat jazyk, mají-li pracovat někde samostatně na těch méně atraktivních místech, takže jich může být maximálně do 1000 a to si myslím ještě, že jsem hodně nadsadil.